Dobrý večer. Tak se opět setkáváme v dalším pořadu Dnes uvádí. A kdo to dnes bude? Absolvent herectví Pražské akademie muzických umění a člen Vinohradského divadla. Ostatně určitě už vám bude povědomí a známý z televizní obrazovky. Mimochodem už se vám také představil v jednom z našich předchozích pořadů Dnes uvádí, ovšem jako host. Je to Oldřich Kaiser. Dobrý večer. Dobrý večer. Hlavně, aby byl Oldřichu dobrý pro vás. Tak jaké máte pocity? No já myslím, že pro vás je to úplně zbytečná otázka, protože vy jste přeci před televizní kamerou jako doma, ne? No jo, ale jako konferenciér ne. To je vlastně pravda, to je něco docela jiného. Takže já vám držím palce a přeji vám moc a moc štěstí. Já vám děkuju. A vás bych prosil, kdybyste byli tak moc hodní a drželi mi palce, protože každý začátek je těžký. Přeji vám, abyste se dobře bavili a předávám slovo orchestru zasloužilého umělce Karla Vlacha a zpěvačce Valérii Čižmárové. Vážení přátelé, jistě jste si všimli, že v první řadě došlo k jisté chybě. Jak bych to řekl, zkrátka, čtyři diváci netleskali. To byla totiž moje chyba. Ale abyste tomu rozuměli, když jsem dostal nabídku, abych uváděl tento pořad, tak se mi roztřásla kolena. Měl jsem obavy z toho, jestli se diváci budou bavit tak, jak bych si přál a vůbec. A tak jsem požádal starší kolegy a ti mi poradili toto. Aby byl úspěch zaručen, je třeba mít klaku. Klaka to je taková skupinka lidí, tleskačů, kteří vás, lidově řečeno, nenechají v brindě. Tleskají kdykoliv a jakkoliv a na cokoliv a vždycky strhnou ostatní. No a já jsem uposlechl rad
A tuto klaku jsem si sem přivedl. A to jsou právě ti čtyři, které jste mohli před chvilkou vidět. Jsou to moji velice dobří známí, o kterých vím, že program nebude nikterak rušit. Budou poslouchat jenom mne. A domluvili jsme se, že když se zatáhnu za lulůček levého ucha, oni vždycky zatleskají. Prosím. Ano. Funguje to, funguje, v pořádku. Děkuju. No, jak říkám, jsou to přátelé velice dobří. Navštěvují třetí ročník divadelní fakulty Akademie muzických umění v Praze. Jsou velice talentovaní, hezcí, pilní, ale... A doufám, že se nebudou zlobit, když teď na ně něco prozradím. A to, že jsou poněkud méně chápaví. Přestože navštěvují třetí ročník. No a tak já jsem se zamýšlel a šel jsem tak trochu do sebe a říkal jsem si, tak oni budou sice tleskat, ale z toho programu nic nebudou mít. To musíš vymyslet něco i pro ně. A tak jsem se zamýšlel a pak jsem teda na to... Ne, děkuju, děkuju. Děkuju, děkuju, to stačí. Dobrý, dobrý. A tak jsem pro ně něco vymyslel. Zarecituji vám, nebo jim, takovou jednu dějově nepříliš komplikovanou báseň. No a kdyby jim přece jenom něco nebylo jasného, tak mim Boris Hübner to vše gestem ještě vysvětlí. Pásla, husy, dívka nevyspaná, uviděla v tůni Hastrmana. Spodky po kolena vyhrnuty, lovil řasy na vrbové pruty. Z šosů voda jemu crčkem tekla. Dívka milá se však nezalekla. Hastrmane, milý Tatrmane, ty máš vlásky nikdy nečesané. Rozcuchané jako větrem trávu. Vylez z vody. Učešu ti hlavu. Usedni si pěkně na drn ke mně. Učešu tě jako sestra. Jemně. Pověz dříve, co bys chtěla za to. Perly, démanty, či stříbro, zlato. Mám tě dovést v křišťálové síně, houpat za večera na leknině. Zlaté rybky obsluze dát tvojí, či chceš královnou být, chodí mojí. Ne. Zapas za mne husí pouze. Pozdřimla bych zatím sladce dlouze. Taková jsem dneska nevyspala. Celou noc jsem s milým prolíbala. Opustil mě teprv osvítání. Teď jde Hastrmánku na mne spaní. Ach, můj Hastrmánku, milý hochu, zapas za mne husy. Zdřímnu trochu. Haha. Pas si sama, dívko udřímaná.
nespatřila více Hastrmana. Šandy, prav a luk, spoustu kamarádů, psa a velkej cíl. Každej den před spaním jsem tu touhu nechal snít, že chci ping-pong válet, šampionem být. Byl jsem hluký jako buk, a když táta slyšel luk, hned mu bylo jasný, že tam jsem i já. Pak řemen uklidil a já směl si v koutu snít, že chci ping-pong válet, šampionem být. Dítě se má, že smí věřit svým snům. Dítě se má, že smí si přání bez ustání říkat spoustu dlouhých dnů. Jednou snad přijde klub a bude mít prak a luk, spoustu kamarádů, psa a velký cíl. Dám si fakt otázku, jestli chodí tajně sní, že chce ping-pong válet, šampionem být. Dítě se má, že smí věřit svým snům. Dítě se má, že smí si přání bez ustání říkat spoustu dlouhých dnů. Jednou snad přijde klub a bude mít frak a luk, spoustu kamarádů, psa a velkej cíl. Dám si pak otázku, jestli chodí tajně sní, že chce ping-pong válet, šampionem být. Že chce ping-pong válet, šampionem být. Že chce ping-pong válet, šampionem být. S tou ospalou tváří ve vší kráse. Kráse. Dívám se do zrcadla, do rána neomládla, zdá se. Zdá se. Hodiny sedmou bíjí, sprchu na tu nostalgii pouští. Pouští. S dobrou náladou zamknu byt, mě baví žít, mě baví žít. A chlapec jako jedle, jen tak zamává mi z nákladňáku. Za úsměv, úsměv je ty, jak dotyk křídel v letu ptáků. Ptáků. Pak večer v nové blůze jdu s tím pravým, co tak tu zžárlí. Jdeme k přátelům na zdraví pít. Mě baví žít, mě baví žít. Já možná víš, co je štěstí. Z mých malých radostí se skládá, skládá. Jsem k světu snad, ten svět mám ráda. Tuhle náklonost mi nelze vzít. Mě baví žít, mě baví žít. Když kytku nedostanu, pro radost ji sama sobě koupím. Jindy sní z nenadání, do dveří staré paní vstoupím. Vstoupím. Mám své hry pro dny všední, jako dárky den si ke dni sbírá. Ať mě míjí čas, mám co.
co chci mít. Mě baví žít, mě baví žít. Se ti líbí, u mámy na klíně si hrát. Maminka tobě něco slíbí, ale musíš pak jít spát. Růžovou ti krinolínu koupím vítěme, až půjdeš jednou na veliký bál. Jakou jsem já tehdy měla, když mi srdce mé tvůj táta navždy tam při tanci vzal. Když gavota sálem zazněla, tak sladce bylo nám, že chtěli jsme jen spolu tančit dál. A v noci, když hudba dozněla, on zůstal se mnou sám, tu na dobrou noc mě políbil a srdce své mi dal. Růžovou ti krinolínu koupím, dítě mé, až půjdeš jednou na veliký bál. Aby někdo jako táta za srdéčko tvé ti z lásky taky svoje srdce dal. Když gavota sálem zazněla, tak sladce bylo nám, že chtěli jsme jen spolu tančit dál. A v noci, když hudba dozněla, on zůstal se mnou sám, tu na dobrou noc mě políbil a srdce své mi dal. Růžovou ti krinolínu koupím, dítě mé, až půjdeš jednou na veliký bál.
jako táta za srdéčko tvé, ti z lásky taky svoje srdce dám. Ti z lásky taky svoje srdce dám. Tak nejprve vám zahrála na xylofon Bena Havlů. Písničku Růžová krinolína vám zaspívala zpěvačka Ellen Lukášová. A jako dalším účinkujícím našeho programu se vám představí... Ahoj, my jsme přišli. Ahoj, co tady děláte? Čau, vodí. Jsme se domluvili, ne? Tady to je všechno. My se převlíkneme bleskově, uděláme tady to, jak jsme se domluvili, tu píseň. Dobře, ale já jsem nemyslel tady, já tady teď uvádím pořád úplně jiné. No to je ono, já nevím. Tady to jsme si takhle domluvili přeci, že to tady uděláme. No počkej, přece si tady nebudeš to převlíkat. No a kde se mám převlíkat? A tady jsi v Československé televizi. No jistě to, taky na vaše televizi, vůbec jste předělala šatnu, prosím tě. Ale máš si vzít světlý kalhoty, je to barva, jo, je. No je to barva. V černý, to dobrý. Barva, je to barva. Počkejte, tak si to nějak zvrte, prý. No my jdeme, klid, zatím něco tam řekni, jo, že uveď nás třeba, víš, vtipně nějaký. To jsou moji dobří přátelé, trošku nás zaskočili, ale my se nenecháme zaskočit. Tohle mi dáme, jo. Vážení přátelé, vystoupí skupina Skupinová. Skupina. Sám a sám, když zvím světla v tvých oknech, zlatou klec vzpomínat. Žal srdce svírá, zrak smutně zírá. Kde ptáče bezmíra, jež měl jsem tak rád. Mostly ten potu v dali tam, kde možno volně žít, kde by zraku rozevzali, už mě by nám štěstí sebit. Až je miláčko můj blíže, aby u mě jste mříže. Budeme štěstí vdali, co přestaň už. A děte, v pořádku, když jsme se tak domluvili, že máte přidá právě. Ale no vůbec ne. Jak to, že ne? Ale už to po tom druhém referendu měl skončit. Ne, to jsme asi zkoušeli doma, na co? Ale no podívej se tady do not, je to tady úplně. A teď se podívám do not, ty ukáž. Tak to byla skupina Naivního jazzu Jana Zmatlíka.
A teď se vám představí zpěvačka Věra Špinarová s písničkou Náš Prima. Holdo, klid, hele, už je to, už jsme se domluvili, je to v pořádku, my to uděláme ještě jednou od začátku, jo? Je to my to uděláme ještě jednou. Ne, víte co, já mám pro vás takový návrh. Až příští pořád budu uvádět, tak tam byste si to mohli zaspívat a zahrát. Co říkáte? Olena, to mám. Dvakrát, ale určitě, jo? Určitě, určitě, no. No, bylo to strašně, strašně pěkný. Jo, ježiš, to je ale hezký. Já myslím, že se vám to líbilo všem, že jo? Hezký, opravdu. Tak se musíme, jo? Tady si vemte ty věci. Tak víš, voláčku, jo, 9,8, zavolej nám. Ano, buchty. Máma na peči, buchty, jo. Ahoj, ahoj, ahoj. Tak, a teď už opravdu Věra Špinarová. Přátelé, já jsem si pro vás připravil takový malý lexikon jevišního zápasu. Dostal jsem totiž takovýhle dopis od slečny Marty Hrachovinové. Je pravidelnou návštěvnicí divadla Disk a hrozně moc fandí divadlu. Mimo jiné píše. Zajímalo by mne, jak to vy herci děláte, že se na jevišti poperete a za chvíli na to vycházíte z divadla bez škrábnutí, jako by se nechumelilo. No tak, když se to umí, tak se opravdu nechumelí. Je to zkrátka takový trik. Já bych teď poprosil jednoho z vás, abychom vám spolu názorně předvedli, jak se to dělá. Tak, kdo pak se hlásí? Vy? Ne? Necítíte se na to? Ne? Jo, podívejte se na mě, jak vypadám, to byste klidně mohli. No. Ne. Tak třeba vy, co říkáte? Já, co říkám? Já jsem ani nemůk. Ale ne, já jenom, jestli byste mi mohl pomoct.
No, moh. A o co jde? No to já vám všechno povím, nebojte se. Já se nebojím. No tak to jsem rád, pojďte sem. Pojďte sem. Tak, postavte. Takhle se postavte. Tak. Aby vás bylo vidět. Kdybyste se mohl představit? Moh, no. Ano. No tak se představte. Já jsem nějaký palouček. Jo, těší mě, Kajzre. Ale já jsem myslel, abyste se představil divákům. Všem? No jistě. Jsem palouček. Počkejte, kam utíkáte? Palouček. Počkejte, pane palouček, vy jste mi nerozuměl, pojďte sem. Ještě pojďte sem, prosím. Jste mi nerozuměl. Pane palouček, pověste mi, umíte se prát? No, ano, tak když to musí být, tak dovedu bacit. No tak to je výborný. Já totiž v tomhle lexikonu jevištního zápasu vlastně po vás ani nic jiného chtít nebudu. Jo. No a abychom se nezatěžovali teorií, půjdeme rovnou na věc. Jo. Pane palouček, dejte mi ránu. Na co? No neptejte se a bouchněte. Proč? Tady před lidima. Ano, jistě. To jste úhod, já vás bacím a budu stavit ještě nějaký opletačky. Ale ne, vy jste mi nerozuměl, to nemá být doopravdická rvačka, to má být všechno jako. Jako co? No jako, rozumíte? Jo, jako rozumím, no. No, to jsem rád. Tak bouchněte. Dobře, no. A kam to chcete? Máte jedno, překvapte mě prostě nějakou ranou. Aha, dobře. Tak. Tak já vás překvapím třeba na solar, jo? Ne, nesmíte takhle říkat, tady jde o překvapení, rozumíte? Jo, rozumím, no, nekecáte no, mlátit. No. Přesně tak, pane palouček. Takže vážení přátelé, teď dávejte dobrý pozor. Všechno záleží za prvé na domluvě, za druhé na blesku rychlé reakci a za třetí, a to především si musí... No, peska! Dobrý, ne? Člověče, co to vyvádí, tedy se mi málem urazil hlavu. Jste si o to řek? Řek si o to, nebo ne? Ale ne. Co ne, jaký ne? Ale jistě, samozřejmě, pane palouček, jistě, samozřejmě. Proto, prosil. Můžete mě ještě přivedete do nějakého maléru, perte se tady sám. Ale počkejte, pane palouček, vy jste mi asi špatně rozuměl, nebo jsem to špatně vysvětlil. Podívejte, zkusíme to znovu a všechno na voko, rozumíte? Jo, na voko! Na oko! Na voko, jak byste no. Mě říct, ne? Tak, konečně si rozumíme, tak prosím, no. No, petelice! No, tak to vám teda pěkně děkuju, pane palouček. Budej byste nadával. Byla ranka jak podle šablony. Už si mám jít sednout? Ne. Chcete ještě jednu? Ne. Jedný ráně nezáleží. Podívejte, pane palouček, ne, takhle by to nikam nevedlo. Proč mě se to zrovna začalo líbit? To chápu, uděláme to jinak, pane palouček. Vy si stoupnete sem na moje místo, ano? Vyměníme si úlohy. No, ale vidíte, budete okloukat, že? Ale ne, kde pak? Já vám to přece říkám, to je všechno jako, to je všechno na voko. To vám dám jenom na voko, se pojďte na sebe, jaký máte jojo. Tak... Ano, jistě, podívejte se, moment. Podívejte se, pane palouček, vy si tady takhle stoupnete, no. Jo? A já vás zezadu nakopnu, co uděláte vy? Já vám dám facku. Ale ne, vy prostě budete předstírat, že jste ten kopanec skutečně dostal, rozumíte? To znamená, že uděláte co? No, to znamená, že si tady opatřím nějaký svědky a budu vás žalovat. Ale ne, podívejte se, vy si prostě poskočíte, jako kdybyste ten kopanec skutečně dostal. No, a já se v ten moment takhle plácnu přes téna. Na co to? No, tím vytvořím takovou zvukovou kulisu, takže pro diváka to bude dokonalá iluze, chápete to? No, chápu, no. Tak to jsem rád, tak, pane palouček, no. Jo? Tak si to zkusíme na nečistotu vaši reakci, tak, jo? Tak jako, že jsem vás kopnul. Ne, pane palouček, takhle ne, takhle opravdu ne. Podívejte, pozorně si dívejte, já vám to předvedu. Prosím, kopněte mě. Slovíče, co to zase vyvádíte? Co já vyvádím? Já můžu na to, že jste si neposkočil. Ale jak jsem si mohl poskočit, když jste to zvorál?
Plácnutí musí přijít zároveň s tím kopancem, to je pro mě takový signál, rozumíte, když nás nevidím? Jo, rozumím, no tak se obraťte. No. Ale ne, to vůbec ne, to vůbec ne. Podívejte se, vy si sem takhle hezky stoupnete, tamhle se budete dívat do kamery, tak. Promiňte, že takhle křičím, že jsem v afektu, ale až už slyšíte potom plácnutí, tak se poskočíte. Tak. Tak pozor, pane Palouček, 3, 2, 1. Mám se přitom taky rozplácnout, tak jako vy. Dělejte si, co chcete, to záleží všechno na vaší fantazii. Tak prosím. 3, 2. Já jsem vám jenom chtěl říct, že nejsem pojištěný, prosím. Dobře, prosím, tak, ale... No, teď, abyste to jenom jistě, věděl. Ano, ano, beru. Tak, 3, 2, 1. Jo, já jsem... Sami jste viděli, že když se to aspoň trochu dovede, tak se opravdu nechumelí. Já děkuju svému příteli Jiřímu Knotovi za spolupráci. Děkuju. Já ti teda taky děkuju. Ona se přece jenom chumelilo. Tak vidíte, tak to herci nemají vůbec lehké. A to v mém věku člověk ještě neví, co ho všechno čeká. Ráda vás pozvu do vzpomínky. Ráda tu roušku odhalím. Cítíte? Je tu vůně šminky, diváci hlučí předsání. Po prvním zvonění jsou všichni herci jakoby zranění, bolí je svět. Vládne jim vzrušení, malí i velcí, mladí i zkušení, začnou se chvět. Každý však hned se vystoná, jak jen se zvedne opona. Praze ani na Montmartru nejde to žít bez teatru. Divadlo je zkrátka skutečnosti snění, otec, bratr, matka, tma i jasno zření. Divadlo je touha, zrada, žár i let, divadlo je celý svět. Poznáte sám, jak prohra pálí a jak je křivda palčivá. Z těch, co se na vás večer smáli, kdo pak se ráno usmívá. Ale i vavříny, potlesky, sláva, ty nejsou bez viny, přijde-li pád. Nedejte na píchu, když na vás mává. Vstaňte se potichu a běžte hrát. Skromnost, když jdete nahoru, dávám pak v nouzi oporu. V Praze ani na Montmartru nejde to žít bez teatru. Divadlo je zkrátka skutečnosti snění, otec, bratr, matka, tma i jasno zření.
Divadlo je touha, zrada, žár i let. Divadlo je celý svět. Nenadávejte na zrcadlo, když vaše maska obrýská. Šťastný, že hůř to nedopadlo, herec si nikdy nestýská. Z vybledlých obrázků, bez bílých paspart, vyčtem pak otázku, o tu se přem. Zdraví i zkrušení, když jsme šli na start, zda jsme své vzrušení rozdali všem. Herec je zkrátka nejvíc rád za to, že smí a musí hrát. V Praze ani na Montmartru nejde to žít bez teatru. Divadlo je zkrátka skutečnost i snění, otec, bratr, matka, tma i jasno zření. Divadlo je touha, zrada, žár i let, divadlo je celý svět. Zasloužilé umělkyni Nelly Gajerové. Děkuju. Děkuji orchestru a jeho dirigentu. Děkuji všem účinkujícím a samozřejmě i vám, kteří jste mi drželi palce. Děkuji. A já děkuji vám. Vážení přátelé, napište nám, jak se vám náš pořad líbil. Dnes uváděl Oldřich Kaiser.